Dobrý den, zdravím vás a dneska si ukážeme, jak udělat nejdementnějším způsobem v podstatě kresbu. Takovou animovanou, dejme tomu. Tak uděláme tak nějak. No, dobrý, teď to mám šikmo, fakt super. Ach jo, ježiši, naser mi bože do rukou. Tak je jenom nutné udělat to vlastně takové kolečko, udělat takovou jako bouli, nesmí být moc velká, musí být tak nějak jako pěkně umístěná. Tak, je to kulatější obličej, ale mám moc natáhlý, protože jsem debil, jsem hňub, vole, dement, zastraný, skurvený, vole, a tak dále. Protože já si musím prostě nadávat, tak. Tak. Tak by to asi šlo. Proč já jsem takový dement? A, tak, dobrý. A teď máme nějaký úsměv tam, takže... Tak... Tak... Uděláme pořádný úsměv. Uděláme tady... Tak, uděláme zoubky. Hop, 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 hop. Máme oči, ty by měly být takové nějaké velké, tak vidím, že to má furt takové nějaké debilní prostě. Pořádně kulatou hlavičku. Ať se to líbí dětem, tyjo, tak ano, pořádně kulatou hlavičku. No, nebuď dement, udělej pěknou hlavu. Tak, tak to máme úsměv, to máme oči, uděláme velké oči. Tak třeba, ano, nemůžou být víc od sebe. Máme nos, nosík, uděláme oko, máme druhé oko. Má i někdy uši člověk, že jo, někdy občas mu tak narostou, takže tady dáme i ucho, no a potom uděláme samozřejmě tady hop, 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 vlásky nějaké, tak a máme hotovo. Bylo to velice jednoduché, nevím proč, když mluvím a natáčím, tak víc kreslím jako dement než normálně, což je zajímavé, ale stává se mi to z nějakého důvodu. Jinak samozřejmě CalArt, jak se tomu říká, je nejjednodušší způsob, jak nakreslit nějakou postavičku. Jeden z nejjednodušších způsobů je nakreslit postavičku. A vypadala roztomile, je to rychle nakreslené, takže moc peněz to ani nestojí. A tak ho můžeme vidět v různých dětských pořadech. Dokonce, jako pokud jste viděli někde tenhle styl postaviček, tak zjistíte, že se objevuje i v kartunech třeba pro, dejme tomu, puberťáky asi, tak. Takže i tam se objeví tento typ hlavičky, má tu nějakou kouli, v tom nějakou bouli, v bouli úsměv, tam oči někdy jsou od sebe, někdy jsou k sobě, někdy mají zorničky, někdy jsou bez zorniček, někdy nos je takový, někdy je makový prostěk, má tady k ten, někdy je malinký, někdy je velký, ale jako více méně, nebo když chcete udělat kostlivce, tak uděláte to samé, akorát tak uděláte černé, začerníte, kostlivec nos nemá, tak uděláte trůhelník a nedáte ucho, protože kostlivci nemají ucho ani tohle. A máte kostlivce například, můžu udělat, nahrávám to vůbec? Nahrávám, že jo. Tak vám můžu já ty kostlivce, ano. Zkrátka, když uvidíte tohle, tenhle tvar prostě a do toho vhozené nějakým stylem něco, je to CalArt. Rozdíl oproti anime artu, který je taky většině pořád stejný, je samozřejmě to, že anime je takové jakože více složitější, taky má více variací, ale je takové jako složitější ho nakreslit.
i když má své jako specifika, jak se kreslí, tak je si dbá na detaily. CalArt nemá žádné detaily. No je to prostě ukradený nějaké detaily, že jo. Prostě uděláte něco, já nevím, jak to mám říkat, polostrdíčku. Narychlo. To bude vypadat ještě mnohem víc debilně. A nevadí. A jak víc od sebe. Tak to asi. To už moc přehání, to už na to moc jako kašlu. Hodně lidí na to hodně nadávalo, že je to jednoduchá kresba, že je to laciná kresba, že prostě ty studia, které dělají tu kresbu, tak by se měli na sebou zamyslet, že mají tolik inovativních animátorů, kreslířů prostě, a oni vezmou tu nejjednodušší kresbu, prostě okopírují něco, co už viděli tisíckrát a hodí to tam zas. A já s tím jako částečně souhlasím, částečně ne. A s čím souhlasím je samozřejmě, že by to mohlo být. Ano, je to jednoduché. Na druhou stranu je to způsob, jak může nakreslit postavičku každý a může ji nakreslit i malé dítě. Já myslím, že by to takové pětileté dítě zvládlo nakreslit takovouhle postavičku. A to je taky podstatné. Lidé se někdy neuvědomují, když jsou to takové jako ti lidi, kteří kreslí komplexní kresby, jak důležité je prostě i ty jednoduché kresby. Jednoduché kresby jsou dobré k tomu, protože když kreslíte jednoduché kresby, tak dítě nebo i dospělí, který se snaží naučit kreslit, tak více ocení, když může, já nemůžu dělat hodně více věcí naraz, když může si nakreslit postavičku, jak on uzná, si může nakreslit postavičku. A protože kdyby začínal hned s nějakou postavičkou, která je taková ta, jakože, ale já prostě ji nenakreslím, protože je to na mě moc složitý nakreslit tu postavičku, už se v tom jako plácá a tak dále ten člověk. Potom ho to třeba odradí, si řekne, a tak já už nebudu dělat žádný art, prostě já nebudu kreslit, mně to nejde, já neumím kreslit. Člověk musí začínat od jednoduchých věcí a jenom v rámci jakýchsi dětských pořadů a děti si řeknou, a já si chci nakreslit tam tu moji oblíbenou postavičku, která je prostě super, a jak se do toho dostane a řekne si, jo super, já jsem dokázal nakreslit postavičku, jsem hrdý na to, co se mi povedlo, a teď může začít třeba potom později s něčím složitým. Neseberete dítěti to nadšení, že něco zvládlo. A to je taky důležité. Ale zase na druhou stranu nemůžeme to považovat za nějaký jako velký art ve stylu jakože jo, to je super kresba, která je prostě nejlepší na světě a tak by měly být dělány animáky, je to art prostě, který člověku dává, já nevím co. Prostě není to asi nic, co by mělo být všude a mělo to být kopírováno ve filmech pro dospělé. Protože jakože tuhle dementnost, kterou tu teď dělám, prostě dokáže v podstatě každý. Takže pro děti je to super, protože děti tak najdou si prostor pro to, aby se něco nakreslili. Pro dospělé, kdyby chtěli s něčím začínat, tak vždycky je lepší začínat s něčím jednoduchým, ale brát to jako, že nějaké něco artistického, co z vás dělá mistra v kreslení, ne. Prostě tohle zvládne prostě pětileté dítě nakreslit. To ovšem neznamená, že bychom na něj měli plivat. A teď víte, jak nakreslit jednoduše postavičku
Jinak, ať chcete holku, kluka, kocoura, gambit, nebo jak se jmenuje ten seriál, ten tam má kočky, že jo, kostlivce, jak on se jmenuje, já nevím, kde mají to kostlivce v té hře, jedné takové celkem jako dost slabné. A tak dále, a tak dále. Prostě je to všude. A je to velice jednoduché. Proč studia, jak si dělají CalArts, je prostě, protože sází na jistotu, protože jistota je, že se to líbí, že je to jednoduchá kresba, líbí se to, je to finančně jednoduché, protože to nakreslí i člověk, který nestudoval uměleckou školu, i říkám, nakreslí to i pětileté dítě, takže nemusíte investovat do těch lidí, ať vám dělají něco úžasného, co vypadá naprosto krásně, když prostě uděláte pár čar a máte to, je to rychle udělané, málo peněz tedy musíte investovat a to je kapitalismus. Ach jo. Tak to bylo pro tento díl vše. Já toto jenom prodlužuju, vlastně už vám nic neříkám. Prostě jak nakreslit velice dementně, jednoduše obrázek, víte. Jak se to jmenuje, víte. Proč se to všude objevuje, když se budete všímat, víte. Proč to nelze považovat za nic extra uměleckého, víte. Proč to může být užitečné, víte. Všechno jsem vám řekl, tak já se na vás budu těšit zase příště a zatím. Ahoj, již 18 minut si děláš prdel.